z dalšího videjka, dneska tady mám další videjko z Lucky Bloku a podle mě dneska to bude trošičku takový, já nevím jak to říct. No, bude to super, píšou no, na těch Lucky Blocích. Já taky doufám, my jsme dneska tady se mnou Citron. Takže za lidi. Dneska máme tady lidi videoherní Lucky Bloky, ano, konečně tady jsou videoherní Lucky Bloky, hodně se si o ně psali, protože jsem právě vždycky čet v komentářích, už natočíš ty videoherní Lucky Bloky, tak jsem řekl, hej, pojď. Máme tady konečně a hlavně lidi, dneska ještě nemáme race, rozhodl jsem se udělat to tak, že v podstatě každý Lucky Bloky, když budou třeba nějaký nový Lucky Bloky, tak se nejdříve představíme v nějakým tom mode showcaseu nebo v nějakým tom představení prostě, že si je prostě otevřeme, vždycky si otevřeme třeba stack, který máme momentálně teď tady u sebe. A uvidíme, co nám z toho spadne, potom se na konci koukneme, co by nám mohlo teoreticky ještě potom spadnout, jakoby přímo se koukneme do game modu jedničky a uvidíme, celé to docela zvědavej, na konci si dáme samozřejmě fighty, jak by to nebylo ono, protože to prostě musíme, jinak bychom tady prostě nebyli dva. Tím nechci říkat, jako, že byste i neměl být Citron, ne, ale říkat. Já pomáhám. Přesně tak, aspoň máme dostatečný bloků, že jo. A Citron, už něco padlo. No, vypadá to, že mi padly samý vzácný bloky, takže to se rozhodně hodí na kraftění, ale žádný special item, no. To je škoda, no. Tak, nevadí, no. Nicméně lidi, pokud se vám bude video líbit a chcete pokračování takovýhleho showcaseu, nebo abych třeba představil nějaký jiný mody, napište mi to do komentářů, nebo pokud by to bylo 1000 lajků, bylo by to vážně super. A my se jdeme rychle do toho dát, hele, Citron. Ne, jdeme na to, můžeš začít otvírat, jdeme tak, na to. Nejdříve řekneme, že tyhle ty Lucky Bloky se jmenují Video Games, Lucky Bloky, no, že? No, ano, to jsme říkali, já řekl, hele, mám tady pro tebe kamaráda. No jo, vidím, tak si ho nech. A já jsem chtěl říct, že budou dělat video věci. Sakra, no, tak to je docela krušný, teda nechci říkat, no. Dobrý, video mi nikdy takhle nevybouchlo, teda. No, video ne, no, takhle, počkej, tak já si dám teda Game Mode jedničku, popoletíme zase zpátky a hlavně jsem byl mě rád, jako, že ten zombík je mrtvej, to jsem rád, no. Aspoň, to, že tak. To se asi tak, protože já tě portnu k sobě, ano. Game Mode jedničku si dáme dolů a dám si rovnou i spawn point, ano. Dobré. Protože na to jsem trošičku zapomněl. Já to napsal jsem blbě, dobře, jdem na to. Okej, já jsem dostal jabka. Ani na to nešel, to je moje. Já si to nech, ale dostal jsem nějaký super jabka, zajímalo by mě, co Ukáž. Aha. Video games House Apple. Dostáváš, když je sníš Magic Shield a Magic Focus, takže to je asi dobré. Shield se hodí určitě. Hele, počkej, koukej na to, to je lepší. O, další jablíčko, koukám, kawaii apple, no tak to jo. To je lepší. Co ti to dává? To dává snad všechno. Ty jsi zmizel, invisibility máš. No jo, ale mi tady spadly další Lucky Bloky a co já s tím mám dělat všechno? Prasátko padlo. Pak mám videoherní mrkev. No, jenom iron, tak to nic. Ty jsi mi zabil prase. To je dobře. Ne. Aspoň bude pečínka. Mám meč s 20 damage, jo, takže normálka jakoby. Jo, to je úplně normální, hele. Ne, tak úplně. Sharpness, no, vysokej. Ne, cože? Nevím, ale napsalo to potom, co jsem napsal. Lucky Block! OK, to je dost zajímavý Lucky Block. Ale počkej, mi to teda jako nic neudělalo? Já můžu lítat? Já mám flight? Aha, já můžu lítat, lidi. Jo, to já mám taky, to je potom jablíčku kawaii. To je nice. Takže po kawaii jablíčku můžete. What the fuck? Asi si mě portní k sobě, ať vidí to, co vidím já. Aspoň trošku. Jo, to ty tam děláš, aha, já si říkám, pane, co to tady bouchá, okay. O, tak teďka mám úplně mega meč, koukej se. Wow, hezkej. A má snad 8-ciferný, 9-ciferný damage, jo, takže ten se mi líbí. A proč mi to zabilo? No, coal block, no, tak tady vypadá, že jsem zlobil, OK. Dostal si uhlí. Ne, vypadni ti, říká. Mám ještě nepomoc. Lepší meč, chceš pomoc? No pomoc, potřeboval bych, je no. Je mrtvej. No, tak co to máš? Nějakou, ty máš samý meče a nemám ani prd? Mně to nevadí. Já jsem dostal to, cake, no, skvělý. To se máš? Další meč. OK. Ježiši Krist, hej, jo, počkej, já už taky něco mám, dobrý. Nemáš. Je, kuše. Video game stick hlavně mám. Video herní kuše. Mám video herní stavku. Funguje.
Dobře, tak kuš je zajímavou, tak obřího. No jasně. Ty kráso, musím říct, že z toho padají teda docela dost dobrý věci. Taky mám tu mrkev, cože dělala? Vůbec nevím, můžu se rovnou kouknout na to, co mi to přidá. Dorty. Regeneration, Night Vision a Saturation. Je nějaký, počkej, co s tím pickaxem, počkej, on má... Jo, ten je obří. Wow, look, nějaký bezvadný. On má sharpness to, má docela dobrý ten damage. On má punch 30. Škoda, že nemám šíp. No. Diamanty, počkej. Co to je? Počkej, tady je potion, který se jmenuje Extra Life a když ho vypiješ, tak 20 minut můžeš umřít a on tě oživí. To fakt? Já ho zkusím vypít a zabij mě něčím, počkej, ještě ne, teď. Už zmizel mi ten revive, takže skutečně mě to asi oživilo, doplnilo mi to HPčka. Tak jsem ho aspoň zabil. Ne, tak. Okay. Co tady máme dál, co to je? Video game OP box? Tak to počkej, to jsem zvědavej. Ne, koukej, hele. Ano. Už to zničí, to zbyt. Nic mi z toho nepadlo. Karma je zdarma. Ne, to je špatný. Je další ten? Jen OP Emerald block? Nějaké negativní poušny, co po tobě můžu hodit? Aha. Legendary, explozivní. Jebe, explozivní, bum na mě. Ale jinak si to nepocet. Ano. Aha, normálně. Explozivní. Ne. To je špatný potom. Počkej, co je tady z toho? Já jsem našel nějaké oenchantované diamanty. Jsou videoherní. Já mám ty Jimmy. Klíče. Chceš já klíč? Já mám XPčka. Jo, ten je pěkný. Leze. Chceš klíč? On se dá jíst? To ti dopřidá takových poťáků, no věcí teda. Hej, jak jsem rychlej. Jseš dost rychlej. Takže to si pak vezmu. Jseš blesk ze Zootropolis. Ze Zootropolis? No jasně, jseš blesk. A nejsem náhodou blesk McQueen? Ne, jseš blesk ze Zootropolis. No neznám Zootropolis, jsem to neviděl ještě. No, tak jseš ten blesk. Sakra. Okej. Aha. Ale... Co vidíš to? Ty TNTčka. To není dobrý. No, Lucky Land, pojď, co jsem spavnul. No, já jsem udělal opak toho, ale dobrý, no, proč ne? Wow. Ale tak počkej, tak to už asi toho ničit nebudem, protože přece jenom to by jsme těch Lucky Blocků měli 3 miliony tady. To potom. Jo. Našel jsem nějaký bezvadný kaťata. Já meč. Ježíš, zase Lucky Land, děláš si srandu. Vendali. No. Okej. Co to máš, ukaž to, co tam máš. A počkej, proč kolem tebe se dělá bariéra? To dělají ty kalahoty. Můžeš se hýbat? Jo. Tak to jsou jenom partikly, škoda. Ale to je hustý. Jako jo? To jako nečekal bych. Je kava jabko. Dobrý, to beru. Okej, co mají dál? Dostal jsem otrávené vrhací hvězdice. Ne. Počkej, instant gear repair. To beru. Fungujou. Ne, Citrone, nic takovýho. Tam je, že se dělá. To nevadí, ale dělá to hodně ostro. já našel meloun. Super, Vendali. videogame meloun bitter 2 when consumed. Aha, tak to nejde. Vendali, já mám bazuku. Ne. Jo, je láva. No počkej, ale to chytnou ty TNTčka. Počkej, co je láva? No láva je ta, se tady objevila. Je. Ustí. Tak dobrá. Já vystřelím nahoru, utíkej. Ne. Jo. Ježiši Kriste, Citrone! Proč to bouchá všechno kolem nás? Protože tam jsou TNTčka, Vendali. Ale je to dobrý, já jsem jako furt neumřel. To já zase jo. Ne. Je další. No, ode mě. Ne, už to bouchá! Našel jsem proteinový shake. Mě nic odbírá. Mě to zabilo. Já jsem v lávě a nic mi to taky nedává. What the fuck? Au. Mám nějaký OP věci, teda vám řeknu teďko. Wow, tak proteinový shake je super, zvyšuje ti reach. No tak to není moc dobrý. To je dost dobrý. Ježíš, já jsem z dalšího creepera dostal další stack lucky bloků. Mám další stejný meč. Hele, si zrovna kolik máš lucky bloků? Zbývá mi jich 20. Dobře, tak se budeme asi to trošičku řídit podle tebe, protože já mám furt další lucky bloky. Já nevím, proč mi furt přibývají. Je, nějaký další kaťata.
Wow, speed přidávají a attack damage. Já mám sword nějaký nové, díky bohu za to. Konečně video, oh, video games OP sword. Regeneration 4 dávají ty kalhoty, no to je dobrý. Ty mám nějaký, oh, nějaký cold slicer, co to je? Oh, já jsem našel bazooka! Taky mám. Oh, nice. Další bazooka. Citrone, ty jsi mi zničil. Vidíte to, jaké je na mě sakra. Bazooka zničila bazooku. Dobrý, já už... Ne, zrovna se mi spavne, ty po mně musíš mi střelit. To si nějak srandu. Ne, to ne. Já, zrovna se mi spavne další, úplně zašil nějaký bloku a prostě ne, Citron mi zničí, protože nechce, abych měl další bazooku. Přesně tak. Přesně jak říkáš. Video Games Ball jsem získal nějaký, co to sakra tady nevím. Je, oh, yeah, kava jabka. Extra life, to taky beru. Oh. Tady je tma. Tady ten meč už myslím, že jo. Oh, mě to na 8 minut oslepilo, takže jsou tady i negativní efekty. Oh, to je dobře, že to oslepilo, to já jsem rád. Tak já ty bloky budu ničit dál, že jo? Sakra. Ok, Diamond Helmet, tohle si vezmu na sebe, když to asi... Legíny si vezmu aspoň. Úžasný look. Jo, Mario čapka. Mario čapku máš? Jo, a dokonce mi to dalo i knír do hustý. Proč? Ne. Slyšíš to? Ne. Já nic nevidím, takže... TNTčka za sebou kaj. No to jako slyším, ale jakože nevím kde, takže mě to netrápí. Ježiši Kriste! Oh my god, to je hrozný lidi. Ne! My tady máme... Počkej, měli jsme tady toho Ender Dragona, ale on evidentně se despavnul, nevím co to bylo. Aha. Wow, mám nějakou sekeru tady mám. Jo, tak jo, tak už mám po všech blocích očividně. No ty krás, ale nic tak, nevidím, jo. Mám úžasný zbraně a nevidím tě. Tak já no, musím tak... střílet okolo. To, ne, já jsem rád, že mě nevidíš, to je fajn. tady mám ještě další meč, schválně se ještě kouknu, co mi třeba to dává. Třeba tě najdu. To je One Hit Wonder, takhle. Jsem no, dala. Taky jsem měl tenhle ten, no. A další bazooka. Je, já jsem začal hořet. jak to řek? Já jsem začal hořet. Jak by byl rád? Já tě chci najít, ale já nevím, kde jsem. Hele, Citrone, hledej, já ti řeknu... Marko, kde... Polo. Hele, no, to ne. Au. Takhle. Pořád nevím. Tak, ještě jinak. Jakož já můžu lítat, což je super, tak... Sakra, to není moc dobrý. Moje FPS ta trošičku dropujou. To dělám bazukou, no. A lítáš trošku. Nemůžeš letět mezi mě a slunce, tam bych tě viděl. Asi ne. A hele, dobrý, už jsem v pohodě, kde seš? Nikde. Ha, ale trošku jsem tě zaletil. Ale nic mi to nedalo. To je špatný. Jejda. Dobře, hele, pojďme tady trošičku dál. Ježiš. Pojďme trošičku dál, tady třeba sem na tohleto hezký. Portni si mě. Proč jsem tak rychlej furt? Je to mám ještě na 5 minut, vážně. Portni. Dobře, tak Citrone, jsme vedle sebe. Máš hezký partikly kolem sebe. Kouka. Je ta Mario čapka. Oh, on ti tam přidal kníra. No teď to jsem říkal. To je hustý. Je to hezký, okay. No. Tak jo, hele, co tady teda máme nějaký věci? Mám nějakou statue, hele, vypij to. Ne. Prosím. Ne, tak jo. Citrone, vypij to, prosím. Dobrý. Ten tvůj knír je jenom tam. Slibuješ, že je to dobrý? Jo. Ale tam píšel, že se nepohnu. Ne, vypij to. Ale tam píšel, že budu socha. Ale vypij to. A píšel, že potom mám hodit tohle. Sakra, ne, už to zbouchá! Dobře, tak to vypij. No jo, no dobře, když chceš, tak já to teda vypiju. Ach jo. Takže... No, ne, pořád se hýbu. Sakra, já doufám, že to bude fungovat. No ale, ukaž, co teda máš nějaký speciální věcičky. No, mám to tady vyházet, nebudem to sbírat? Jo, když je to doma, vyházej. Ale tak koukej. Okay. Aha. Dobrou kosu, máš takovýhle luk máš jo, ještě k tomu. No, lopata, to je klasika, tohle to, hele, meč další. Wow. Tady, o, další meč, hele, trojzubec mám, to jsem si ani nevšiml. Máš trojzubec? Koukej. Ty kráso. Ne. Nebouchat, nic takovýho. Tak, tady ti házím další meč a... Ty, jako to máš? Další meč. Ale tak to klidně pozbírej. Nějaká stick.
a tady je úplně ultra mega luk, ale nemám šípy. Jo, a ty nebo asi seber, no, co? A tyhle ty kaťata s těma partiklama. A plus ještě ty, co mám na nohách, ale ty ti nedám. Počkej, kaťata říkáš? No, to je na sebe. To je spíš nějaká ta, nějaká jak. Tukně, si... viď? Ale jmenuje se to kalhoty, takže. No. A co ten trojzubec je velký? Nevím. Je, on stílí, hele, koukej. A jo, a vždycky se hodí takováhle ta textura, jakože ha. Špatná. Hu! Tak ne. Au, tak ne. Asi jsem tě trefil. Ne, my už se zabijíme. Ne, ještě ne, takže nejdřív dohoří. Dobře, ale okay. Budeme klidně. No já ještě se kouknu, co já tady vůbec všechno mám. Tady mám ještě dalších, no skoro dva staky těch lucky bloků. Nicméně, mám tady takovýhle swordy, mám tady... Já nevím, co má nejvyšší damage z toho, tyjo. Tohle to si vezmu za sebe. Jo, a kosu jsem ti ukazoval, jo, ukazoval, dobrý. Tak tohle jabko je super. Tohle jabko je super, ještě si můžu vzít tady samozřejmě čokoládový klíč. A extra life bych si mohl samozřejmě taky vzít, protože proč ne, že jo? No jasné. No, tak, to bych měl. A tyjo... Já jako nevím, v podstatě já mám takových poťáků věcí na sobě, takže já nevím jako co si mám popravdě teďko vzít už jako. No vem si tohle. Nic to nedělá. Sakra. Dalo mi to revival, díky Citrone. Ne, nedalo. Ne, počkej, ne, to tam asi už bylo předtím. No určitě. No, dobře, hele, tak já si vezmu tohle ten sword a schvál to. Co jsi to udělal? Ha, počkej, jsem, já co jsi to udělal? Tak se na mě portni, ale jako už teďka jsem vyhrál, protože já tady mám vrhací věc, která se jmenuje Milky Ball a když to po tobě hodím, tak to odstraní všechny efekty, co máš na sobě. Cože? Tadle ta na zemi, koukej. To je špatný. To je špatný, počkej, ne, to se mi nelíbí. Já teďka na sobě nemám nic, takže v pohodě. Já vím. A ty je nemáš, ale to je fakticky super, tyhle lucky bloky se mi líbí, přidávají kupu zbraní, málo zbrojí, ale tyhle ty vrhací věci jsou dost smysluplný. Já myslím, že i tý zbroje by tady bylo jako hodně, ale jenom, že bysme to museli ještě jako najít. Ha! Mám tě! Sakra, počkej, ježišmarja, ještě nejsme ani ready a ty už tady poběž tež. Zase, no, tak to dobře. Nevadí, oni jsou ještě ani ready. Boha, dobře. Dobře. Co z tohohle získám, to je tohleto, tak jasný. Tak se připrav. Hezky si na sebe vezmu tohle, to počkej, ještě si vezmu karotku. Dej si. Vem si karotku, dobrý. No a já myslím, že asi na to můžeme jít, uvidíme teda nějaký ten... Kichu? No to bude asi jednoduchý fajn, když má Citron takovýhle věci. No asi jo, hele. Takže no, Citron má dobrý věci, no prostě, ten to dá asi dneska. Tak jo, jdeme to, takže ale musíš mě nejdřív mě musíš najít, jo? Já tě vidím, a tady lítá obří meč. Sakra, to není moc dobrý, jako... Aha. Kdybych potřeboval, abys hořel, nechceš hořet třeba? A co ty? Ne. Jej, to bude sranda. Ha, a mám tě. Jo. Sakra! A počkej, ubral jsem ti něco nebo ne? Jako zmizely mi nějaký životy, ale nevím, jestli vypršel efekt anebo ne. Zmizel mi celý bar životu, jako úplně zmizel. Ne. To je škoda. Aha! Dobrý. Ty fakt říkám, si to má dneska dobrý věci, ty opět. Jede jak sviň, ale já mám... Já mám něco jiného. Ty máš dobrý keci pro změnu. Počkej, kde jsi ty? Ty jsi tam furt, ty jsi ještě, ne, ty to neumřel jo? Ne, furt ne. Ha! Au! Já právě nemám žádný to věci na sebe no. To je to, jak říkáš, že to jakoby, že to nepřidává jako moc ty věci. No a taky, když teda smáš takový super lucky bloky, tak si je pak můžeme ještě otestovat na nějaký mapě. A ke mně určitě tak. Taky, protože mě se fakt líbí. Dobrý. Je, yeah, Citron lítá! Počkej, já mám ještě vlastně jednu bazuku. Počkej, já si ji vezmu, uvidíme, jestli stejná nebo ne. Asi... Oh, to není! Aha. Počkej, ona není stejná. Tady jsem. Hele, počkej. Co ti to udělalo? Prohodilo mi to věci. Tak to jsem rád, to mám rád takový... A ovládání. Počkej, a mě taky! Sakra! Že jsi byl v rádiusu toho výbuchu, že jo? Nej, moc dobrý. No, mám sušenku. No. Lidi, já už to tady nebudu zdržovat, doufám, že se vám tohoto menší představení Lucky Blocků líbilo, my si je určitě ještě ten týden ukážeme na jedné mapě, jak říkal teďko Citron, a uděláme takový menší Lucky Block race z toho, takže určitě se nezapomeňte kouknout i k Citronovi a asi tak, mějte se a nikdy příště. Tak jo, čus! Mějte se a čau!